Dnes se podíváme na multiplayer Alien vs Predator 2 z roku 2001. Vítejte. Udělejte si něco k pití. Pohodlně se usaďte. A vydejte se s námi na herní cestu, která může být krátká či dlouhá. Plná nových her, ale i těch starších, velkých her, ale i těch malých, kultovních her, ale i těch propadákových, právě sledujete herní kanál. Kupa her. Zdar, jak svině, všichni xenomorfní bytosti. Dnes se podíváme na kultovní hru Alien vs Predator 2 z roku 2001 od Monolithu. A nedíváte se na můj stůl jenom tak, a díváte se na něho proto, protože tohle je jediný způsob, jak tu hru koupit. Hra se dočkala třech dílů. Jedničku i trojku můžete koupit jak na Steamu, tak na Gogu. Trojku jsme xkrát hráli, mám tady spoustu videí, určitě vás na ně odkážu. Ale jednička taky je bez problému, ale prostě ta dvojka se nikde digitálně neprodává. Takže opravdu musíte mít fyzickou kopii. Druhá věc je, je to stará hra, jako prostě, když to nainstalujete, chce to prostě ještě nějaký moderský nebo spíš jakoby fanouškovský peče, abyste to dobře rozjeli. A to já všechno dneska už mám to všechno opečovaný, takže to pojede všechno ve Full HDčku, ve kterým vysílám, jako, takže bychom si to mohli krásně užít. Tak, možná ještě řeknu nějaký technický věci k tomu, tím, že je to samozřejmě stará hra a jak říkám, není nikde digitálně upravená, kromě těch pečů fanouškovských, tak sice na tohle existuje čeština, ale ta nefunguje třeba na ty právě peče, kdybyste chtěli hrát spíš ten single. Ale já to asi nebudu dneska nějak úplně moc prodlužovat, dnes se podíváme, jak se tady píše na obalu. Tři smrtelní nepřátelé a zvítězit může jenom jeden, tak se podíváme, kdo zvítězí, ale protože nemám moc nahraný v tom mulťáku a tady jsou ty zapřísáhlí prostě fanoušci, co to hrají a fakt to základnu opravdu to má velkou, tak myslím, že asi nebudu úplně moc vyhrávat, ale jde mi o to vám ukázat ten mulťák jako v roce 2023. Tak a jsme ve hře, samozřejmě za mariňáka, dneska si to dáme jenom za mariňáka. Aha, Predator, ty vole, to jsme viditelní, jo? O, už po mě střílí plazmu. Já tady asi budu fakt jako hodně umírat, ale tak doufám, že vám to pořádně tu hru ukážu. Co už teďka vidíte, tak asi tu grafiku, ta už přece jenom zestárla. Jo. To je nějaký divný vetřelec, tyjo, to je nějaký Predator vetřelec. Vidíte, kolik jsem do něho napral, jako a stejně ho to nezabilo. Ta grafika už samozřejmě starší je, oproti tomu dílu z roku 2010, teda jakoby tomu třetímu dílu, no to tu číslovku nemá, tak tam ta grafika vypadá pořád jako solidně, jako i na dnešní poměry. Tady už je to přece jenom takový jako hranatější, jo. Ale mě tomu singlu je to vidět na těch postavách, jako tady ještě Predator vetřelec vypadá jakž takž, ale ty lidi, jako už tam může to hodně vidět. Dneska si dáme teda tři mapy, tady tohle je rozběhlá jedna, ta mě nepřijde tolik jako zajímavá, ale aspoň tady uvidíme. Ten mě tou plazmou rozbil, tyjo, jak na bowlingu normálně. Hlava, ruky, jak kuželky a koule. Jo, tady jste přesně viděli tu grafiku jako těch postav, ale já to samozřejmě nehejtím, nejde mi o grafiku, jde o tu hratelnost. Akorát, tyjo, to jsou úplně nesmrtelní skoro, že? To jsou ti hardcore hráči, no, prostě proti ním je to fakt těžký hrát. Tyjo, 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 peru. Tak jsem zabil. Tak jsem pěkně spadnul a teď myslím, že jsem umřel, jo, minus jeden, no. Takže jsem se zabil, takže má dokonce minusový bod ještě k tomu. Takže budu asi jediný hráč, co bude mít minus body. Tady jsou chvíli nesmrtelné, jak vidíte na začátku. A je jako dobrý, že teda začínám tady pořád nahoře, protože tam dole bych asi nechtěl být mezi nima. Tady mám pořád takovou nějakou výhodu, že jsem kam musí vylézt, když teda výhodu, no. A jako vždycky máte výhodu, když jste nahoře. Každopádně Studio Monolith to pořád existuje. Já jsem pořád hledal, proč vlastně se to nedá koupit ta dvojka. Jako nesmím nikde digitálně. Tyhle. Čuf. Ten si nějak nemohl trefit. Víte, kolikrát do něho vystřelím, prostě ani nic a tam už jde po mně Predator. Tyhle plazma, no.
Hledal jsem pořád, proč se to nedá koupit, ale nic jsem jako nenašel, jo. Já si myslím, že tam budou nějaký autorský práva, nějaký problém, jo. Třetí díl už dělal zase Rebellion, ale... Monolith vlastně pak koupili Warneri a Alien vs Predator nebo teda 20th Century Fox koupil zase Disney, takže tam bude asi nějaký problém, který s těma právama mezi tím vším. Tyhle, dívejte, jo. To je dobrý. Tohle je třeba rozdíl proti té trojce, a to jsou ty facehuggři. Vy tady vlastně za něho hrajete. A tady je to vlastně, že hrajete za facehuggera, toto vetřelce, a musíte někomu skočit na obličej. Což není tady jako fakt jako složitý, to je docela easy. Z něho vyleze pak malý vetřelec a vy zase musíte jako kousat jakoby za toho malého vetřelce a pak se teprve změníte v toho velkého. To oproti právě, tyjo, diskem jsem dostal, to oproti právě třeba tomu třetímu dílu. Tam vlastně hrajete prostě klasický vetřelec, predátor, prostě mariňák a žádný takový jako za facehuggera. Ale hrajete za něho třeba zase v tom singlu, já se bavím o tom mulťáku klasickým. Tak každopádně tady nám končí tady to nezáživnější kolo první a podíváme se na další mapu. Každopádně studio Monolith stále existuje, ale po tom, co je Warneri koupili, tak ty hlavní vývojáři utekli do studia třeba 343 Industries a dělají třeba Halo. První Halo, která první tři díly dělalo Bungie, který dělá Destiny, ale ty další díly od čtyřky dělá právě 343 Industries. Tak, tady je vozítko, tady je soustředění. Tady hra na ty kola, ale mě to nevadí, jo. Kolik vyšlo vetřelců za posledních prostě 20 let, jako málo. Vycházelo jich dřív spousta, ale teď prostě málo. A jejich kvality. Vys poslední Fireteam Elite, který ještě jsme se taky na něho nedívali, mám už dohraný, jako mohli bychom se na něho taky někdy příště podívat, protože já jsem velký fanoušek vetřelců, pokud to nevíte. Tak budu rád, když se ozvete další fanoušci. Budu rád, když se ozve někdo, facehugger, ještě jak jsme tady ve stínu, v té tmě, tak vidět jenom tady ta přísavka. Tady by to možná mohlo být vidět, jestli to ukáže na tu postavu, tady trošku samozřejmě kamera zlobí, prostě stará hra. Facehugger odpadl a teďka by vlastně ze mě měl vylez malý vetřelec. Jo, a ten teďka prostě půjde dál. Tak pokud by se chtěl někdo přidat do hraní té trojky z toho roku 2010, jo. Aha, počka, to je asi hráč, ne? Jo, dobrý. Asi ho nemůžu zabít, tak to je můj hráč. Aha, tak tady mám nějaký i spoluhráče, tak to je v pohodě. Měl by to být klasický, tady je víc modů, ale tohle je klasický Team Deathmatch, to jsem ještě taky teda neřekl. Ale pokud by teda někdo hrál tu hru z roku 2010, tak každou sobotu o 8:30 stačí mě třeba tady napsat, třeba do komentáře. Já vás přidám buď na Discord nebo na Steamu a můžete se k nám přidat, jako hrajeme v různých počtech, někdy 5, někdy 12, jako, takže je to fakt jako zábavný, opravdu pravidelnost každou sobotu hrajeme. Tak, a teď nevím, kde jsem skončil úplně přesně. Každopádně tady třeba zase se mě líbí proti tomu novějšímu, já to budu asi hodně srovnávat, protože říkám, tu trojku hrajeme pořád. Tady právě třeba ty dveře se dají zavřít, jo, což nic takového tam, co si pamatuju, není ve trojce. A určitě tam nic takového není. Každopádně mi došly náboje do té smart guny. Tady ještě by měly být nějaký třídy, já teďka asi zůstanu tady u téhle třídy, který se přepínají zbraně a ještě tady nějak... Já to neznám, když jdu mapu, tak se teďka bojím. Sleduju ten detektor pohybu samozřejmě dole, jo. To mi to ukazuje ty nepřátelé, ale samozřejmě to mi ukáže, že jsou tady třeba nahoře, nebo jsou tam právě za tou zdí. Jo, facehugger, no. Jak vidíte, jako není to fakt těžký to, ten facehugger, aby mě dostal, jo. A kromě toho, že hrajeme teda každou sobotu AVP v trojku, kam vás zvu, tak mám i na Facebooku Alien vs Predator CZSK skupinu, kde si dáváme různý vetřelčí vtipky a obrázky a takový. Tak kromě toho mám i spoustu knih a komiksů z vetřelci a predátory, takže kdybyste chtěli, můžu vám něco nafotit na Instagram. Dějte, můj spoluhráč tady má nějakou bazuku dokonce. To bude pěkný bordel. To už jako je nějaká zbraně, si co pěkný bordel udělá, jo. A třeba tady ta smartguna jako je dobrá. A ta brkovice dlouho nabíjí. Ty tam jdu za dveře, ale já tam jdu za tvou. Vetřelci. Dobrý. Tak to by vyšlo. Tak, ještě někde tady myslím, že byla nějak baterka. Jo. Tak na gečku. To vládání, jako ty klávesy jsou trošku teda jinak, než si říkají tohle. Je, vetřelci tady leze ze spodu. Takže tady je vlastně okno, který mu to... Ty ve... Myslím, že snad ten můj, ne, tou bazukou. No, teď nevím teda. Ale pěkně mi to tady rozházelo teda.
Já doufám, že nechali otevřený to okno, abych to tam dostal. Jsou štíty. Tady jako dobrý, že oni teda můžou lozit po těch střechách, tohle se mi docela líbí ta mapa. Tak ještě, že mě otevřel, mě asi viděl. Tyjo, sorry kámo, sorry. Lékačka. No. Jo, tady je to dobrý, tady je to dobrý místo, tady si asi zakotvím. Ale určitě vám to tady trošku víc prolezu, tu mapu, jenom tady trošku se seznámím tady s tím, jak můžou semka se dostat. Takže tady jako z vrchu ze střechy, jasný, z té díry dole, tady z té uličky. A tady, když zavřu dveře, tak vlastně nevím, oni by si to teoreticky ani neměli otevřít, ale nejsem si jistý. Ale asi ne, asi ne. Jako ve trojce si ten predátor otevírá třeba v tom singlu, že uřízne někomu hlavu a dává tam jako na otisk té sítnice, tak tam dává tu hlavu pak tu uřízlou. Ale jako tady určitě v téhle staré hře takovýho nic není. Ale těžko říct, jo, možná si to fakt dokážou nějak otevřít. Ale to každopádně je jenom jedna cesta, jo, kdybych teda to zavřel. Tyve, slyším Fejzagra. Jo, tady. Ty vaň. Vidíte to? Prostě nejde, tyhle už do mě střílí můj spoluhráč, aby ho zabil. Zabil ho! Ale asi to takhle nejde úplně? Ne. Musí ho fakt počkat asi, až vyleze ze mě. Ale to je fakt geniálně, jo? Tohle mě docela chybí v tom novém mulťáku, tohle by bylo super, kdyby tam bylo. Já pořád marně doufám, že vyleze nějaký další díl, ale nějak fakt neleze. Ty vetřelci opravdu lezou pomalu. Teď teda čekáme další nějaký vetřelčí hru, ale to prostě nebude mulťák. A já bych potřeboval takovou nějakou jako akční hru. Já teda jsem v pohodě, když si vzpomínám, jsme hráli i Colonials Marine. Ukazoval jsem vám, ne teda multiplayer, ale ten single. A jako, já jsem s tím jak tak v pohodě, tyjo, pojď. Jo, tenkrát jsem to fakt nesnášel, když to vyšlo, ale tím, jak prostě fakt ty vetřelčí hry jako nejsou, tak jsem si to ještě jako docela jakž tak zamiloval. A ten mulťák je výborný, ale tam teda už sehnat někoho do toho mulťáku, to byste se museli fakt domluvit, jakože teďka pojďme my pět jako odem hrát, protože tam nejsou dedikovaný servery, takže tam je jako, kdo se dostane do lobby, tak musí čekat v lobby a to by musel v tu chvíli stejnou přijít někdo. Ojojo, to mě zatkalo pěkně hlavu. Ale určitě, kdo byste hrál Colonials Marine, zase, napište mi, určitě si můžeme nějak domluvit, jako budu rád, jako když prostě, kdyby jsme prostě fakt třeba aspoň v 6 lidech jako byli, bylo by to fakt super. Takže pokud máte rádi vetřelce, pište, ozvěte se. Tady to nejde zavřít, aha. Dívej to. Tyjo, jak mě uskočil, to je párka. On byl rychlej, on to prostě umí, no. A teď po mně bude pražit. Já ho vidím tak jako nad sebou, na tom radaru, teď jde ke dveřím, jak kdyby, ale asi bude nad tím. Já myslím, že semka nebude riskovat chodit. Každopádně tu nevede víc cest, třeba tou střechou, jak jsme tam stáli předtím. Jo, tady ten už to tady asi hlídá. Ne, on šel nahoru. Já zase nemám tu baterku. Musím si ho po každé zapnout, samozřejmě, tu baterku teda. No, tady čisto. To zní jako, že už asi jako našeho mariňáka zabil predátor. A Fejzagr. No, už si asi nelízne tady jít dolů, nebo jo? Ale zase nemá kam asi jinam jít, ne? Je to musel někde slez ze střechy, nevím, jestli může se skočit takovou výšku, to nemám otestovaný. A tak to je vetřelec malej, to není Fejzagr, to je malej vetřelec. Dobrý. Ne, ty vám pořád žije, dívejte se na to. Snad není možný. A už jsem zmínil velký vetřelca, ty jo, Fejzagr nakonec taky došel. Tady je to pěkně vidět, jak mě dává toho francouzáka. Jo, a zespadla i dolů, jo, přímo až. Tak vetřelce zrodí přímo dole schovaný, tak to je fajn. A, někde po něm. To je fakt dobrý s těma vetřelcema, fakt výborný. Tady teda jako loď, do které se teda nedá jít, jako, jak jsme viděli. Ta je škoda, ale prostě jak říkám, je to starší hra.
Jako já si dokážu představit opravdu, že by to někdo prostě udělal zase klasický prostě kampaň single a prostě takhle mulťák, které by hráli ty lidi, bylo to inspirovaný tady tou dvojkou. Myslím, že by to byla fakt pecka. Ty vetřelčí hry se vždycky prodávají, ať na to lidi prostě brblou nebo nebrblou, tak prostě prodávají. I ten Predator vlastně se docela prodával, Hunting Ground myslím, to mulťák, jo, taky už jsem dělal na to video, jako moc se mi to nelíbilo, do teďka ho koupený nemám teda, nebo vlastně mám ho na PlayStation. Ale jako to nehrál jsem to skoro vůbec, jo, to mě vůbec nebavil. Ale zase ty vetřelčí hry, ty opravdu jako fakt dokážu hrát. Není to o to, že bych měl radši vetřelce, to ne, ale prostě tady ty akční hry se lépe mi hrají. Ten Hunting Ground má prostě takový problém, že ty NPCčka jsou tam tak hloupí, že to je hrozný. Tím neříkám, že prostě v Colonial Marines ty NPCčka jsou chytrý, ale nevadí mi to tolik. Sorry kámo, zase jsem se tě lek. Jsme se tam měli taky podívat dolů, ne? Co podíváme, jo, tady mrtvý vetřelec. Podíváme teda aspoň kam to vede, ať to trošku prozkoumáme víc tu mapu. Dobře, jsme pořád na tom stejném místě, protože tam se mi to teda jako líbí, ale... Ale ať vím aspoň odkud třeba můžou chodit ty nepřátelé, doufám, že tady někdo nevyleze. Jsou textury, že? Tady něco kape. A tam to vypadá, že je nějaký dokonce vetřelčí hnízdo, ale tam jako... Tam se asi nedostanu, jo, nebo... No, mohlo by být. Tam se možná rodí přímo ty vetřelci. Neříkám, že tohle bude asi jediná cesta, jako tam, ale asi jedna z nich taky. Jo, ale oni jak jsou strašně rychlí, tak tady nevím, jestli by mě nesemlel, teda jako dost. A ta textura té kalné vody, teda to je drsný. Ale jako, co se týče zábavnosti, je to fakt zábavný pořád ten multiplayer, fakt super, jo. Pokud nebrblete nikdo na grafiku her jako, tak prostě fakt super tohle je. No. Mrtvola vojáka. Pojď. To nemůžu zavřít, jo. Tyjo, dostal jsem ho. Konečně jsem ho dostal, malý vetřelec, co tady zavřu. Zostaně nějaký ten můj mariňák zase otevře hnedka. Je, teď jsou tady docela zabedněný, tady samozřejmě může někdo slézt z vrchu nebo ze spodu, ale tady je to fakt dobrý, tady je to dobrý místo. Dobrý kempení pro marňáka. No, zavřeme, sorry kámo, tyhle, jsem se těla zlekl. Jako je to takový dobře tmavý, já i ten single vím, že byl takový jako dost tmavý a nepamatuju si, no ne, tak je pravda, že i ta trojka je tmavá, jo, ale jako já mám možná na to zase růžový brýle po těch letech, jako na ten single a takhle, ale jako prostě přišlo mi to fakt geniální. Jako možná bychom si to někdy fakt mohli ukázat, ale třeba za někoho jiného než za toho marňáka. Vůbec jsem ho neviděl, toho Predátora. Ale znělo to jako, že to je nějaká zbraň. Oni by měli mít tady samozřejmě různý zbraně taky. Určitě někde má i síť, která třeba není taky v té trojce, to mě přišlo úplně jako super tady. Ale teda uvidíme, no, zatím spíš potkáváme ty vetřelce než ty predátory. Moc se nechcou asi dostávat dovnitř. Každopádně teď jsme se objevili trošku někde jinde, než obvykle. Tak bychom to mohli zase provést tady. Jak vidíte, ta mapa jako docela je nakonec velká, jo. Já se tam pořád motám v jednom rohu asi té mapy. A je dost možný, že ty predátoři budou se spíš pohybovat někde tady. Tam někdo je, to byl predátor. Tak je dost možný, že nemá nic moc zbraně. A já jsem teďka tady docela ve výhodě, jako když jsou v tom otevřeném prostoru, na rozdíl od toho predátora v té šachtě. Jako byl by blázen, kdyby semka teďka šel mě. Ale jako zase si může věřit, že toho má dost najetýho. Dá se, že ne, nepůjde. Teď pořád nevím, kde jsou, teď mě tady pípe, ale asi za tou zdí. Tady se to nedá otevřít, ale tady asi tou dírou možná. No. Tak tady jsem se zase dostal přímo na ulici, ty vole. Něco po mě vystřelil, zpátky. Tady to zavřem, rychle. No, ale zpátky už se nedostanu, aha. Tak to bude muset vykosit. Největší mariňák všech mariňáků. Kde se ještě na střeše? Kde? Už jsem se schoval. Síť! To je dobrý, jako. Tak fakt to mě schází, jo.
Fakt dobrý, ne, ta síť vás to chytne a vy vlastně pořád ještě žijete. Fakt dobrý. Hele, ta by mohla být určitě taky, jestli bude někdy novej Alien vs Predator, tak tam musí být ta síť. To je fakt super. Já říkám jako prostě hratelně, je to prostě pořád hrozně zábavný. Ta grafika už prostě není hold to, co byla. Jak říkám, dalo mi to dost práce, není to jako složitý, jakoby to opečovat a takhle tu hru dát dokupy. Je vyloženě fanouškovská stránka, kde jsou všechny možný i toolsy jako prostě na nějaký asi mody. Vlastně mody jsem žádný do toho neskoušel nebo nehledal jsem, takže nevím, jestli přímo jsou. Ale věřím, že asi určitě i nějaký budou. Ale jako není to tak úplně složitý opečovat, ale je to prostě třeba, nevím, 3 peče, které tam musíte dát, zvlášť pro multiplayer, zvlášť pro single, jo. A pak to takhle prostě jede. Samozřejmě ještě antivirus vám může zlobit do toho, že si myslí, že to je virus a vidí jenom vyloženě upravený soubory. Jo, takže jako nemusíte se bát, jako kdybyste to chtěli opečovat, ale úplně nevím, jestli tady chci dávat návod, protože jakoby v tom návodu vlastně už ani nepotřebujete tu hru mít koupenou. A nechci úplně tady jako dávat nějaký videa pak na pirátství, jo, nebo něco takového. Proto vám je ukazuju třeba, že mám tu originálku. No. Tady bych měl výhled na nějakého predátora, ale kde je? Tady mě pípe přede mnou, ale jako upřímně nevím, kde může být, jako. Tady. On prostě vydrží, jo. On prostě vydrží. Každopádně mi napište, jestli jste hrávali Alien vs Predator, jako určitě budu rád, když tady někdo bude, kdo to zná, kdo to hrával, nebo dokonce, kdo to hraje, i když těch asi věřím, že vás moc asi nebude, ale třeba mi překvapíte, jako říkám, rád si s váma třeba někdy zahraju, nemyslím přímo na video, ale jako prostě normálně. Jo, jak říkám, Vetřelce mám velmi rád, někdy bych vám mohl ukázat svou sbírku komiksů. Tak. Ale určitě, říkal jsem si, jestli jako netočit třeba jako vetřelčí hry, jako je jich hodně, jako by spíš ale těch starých. Otázka je, jestli by vás to jako zajímalo. Vím, že teda vetřelce zajímá, a jako predátory myslím i, zajímá spoustu lidí, že má to tu fanouškovskou základnu, nejenom tahle hra, ale úplně celkově. Ale jako, asi by mi to přišlo rozumnější točit něco takového, než vám točit jako novýho Harryho Pottera hru, jo. Který otočí samozřejmě jako každý, tak to jako myslím. Tak kde jsou? Znamená, když se dostanu na takový dobrý vyvýšený místo. Doufám, že senka zase nepřijde zezadu, ale jsou teďka nachystaný na něho, jo? A zrovna, když se dostanu na takový krásný vyvýšený místo, tak oni zrovna najdou ty predátoři. Já jsem myslel, že tady trošku víc zafajtím s tím predátorem. Nic kosíme nějak dolů, jako doufám, že se nezabiju. Tady je dobrý. Predátora slyším, ale nevidím. Vypadají všichni jak kdyby vevnitř nebo na té střeše. Ne. Staré soustředění, ale ne. To je to dobrý, jako fakt ty šachty. Ta mapa přijde docela fakt jako dobře navržená. Tyjo, aha. Jo, tady ještě mezi těma dveřima, kdy jsme tam kempili jako celou dobu, tak tam je ještě díra takhle z vrchu. Takže i když tam zavřu ty jedny dveře, tak stejně oni se tam dostanou tou dírou. Tak dobrý vědět, někdy do budoucna hlavně, že už to asi nebude trvat dlouho, tahle mapa. Tak jinak, v singlu máte teda i světlice, do kanálu se nedá dostat. V singlu máte i světlice. A tady v multi... Ah, ty vole, facehugger zase. Je. Jak to hnedka využil toho zmatku, že jsem šel po tom predátorovi, co otevřel to okno, tyjo. Ne, to za toho facehuggera, to je fakt prdel. A jako nevím, já jsem to hrál jenom v singlu za toho facehuggera a jako tam to těžký nebylo, jo. Tam fakt opravdu zmáčknete ty, nevím si Ečko, nějakou jednu klávesu a tím v podstatě jenom skočíte a přilepíte se hned na toho člověka na třeba 3 metry skoro, jako jo, takže. Takže a jinak by to asi ten betřel měl moc těžký. Tyjo, sorry, vole, kámo, já tě pořád ostřelu, ještě že tady asi friendly fire teda vyplay, jak už bys byl pořád mrtvej. Tak, minuta a půl ještě do konce. Tak, půjdeme na svoje kempící místo, ještě tady do toho konce. A pak se podíváme na kousek teda té jedné mapy a já to nebudu samozřejmě dneska nějak prodlužovat, jo. Já jsem jenom chtěl ukázat hlavně ty mapy a jak se to hraje a jako budu doufat, že stejně jako nějakýho...
cipni! Stejně jako nějak... Ty fanky, nevště zas mále. Zas francouzák. Stejně jako nějakýho jiného fanouška velkého vetřelců, jako jsem já, jako ta hra určitě potěší. A doufám, že třeba se právě k ní takhle dostane, jo, aby viděl, že prostě i v roce 2023 ta hra prostě skvěle hraje a dá se hrát i v tom loďáku, že i čas od času tam takhle najdete ty lidi, jo. Ale není to opravdu, že každý den to pustíte a najdete tam tady, já nevím, kolik nás tady, 7 nebo kolik hráčů, najdete tam takhle každý den 7 hráčů, jo. Takže prostě to je, to opravdu jsem měl štěstí a hned vám to natáčím. Abych vám tu hru právě pořádně ukázal. Ale samozřejmě single, ten si zahrajete, kdy chcete. Pokud teda to samozřejmě bopačujete a staráte se o tu hru. Jo. Fazekr? To vypadá, že on to asi... To snad není možný, jo. Dívejte, co on vydrží, jo. Ten Fazekr vypadá, že chce otevřít asi to okno. Takže asi fakt, asi to je ta odpověď. Nemůže to otevřít asi ten vetřelec. Nebo minimálně ten Fazekr, ne. Tak konec. Konec, bude další mapa. Říkám, na to se podíváme jenom lehce, ať bych vám už tady ukazoval pořád to stejný dokola. Ale myslím, že jsme si jako dobře to ukázali, jak ten vetřelec, to zrození jako opravdu z toho Fazekra na toho malého vetřelce, který se pak promění na toho velkého. Predátor, opravdu síť jako výborný, ta síť jako je, fakt jsou z toho úplně odvázaný. Se mi hrozně líbí, ta fakt ta by mohla být prostě v té trojce. Škoda, že opravdu, já nevím, třeba ta trojka není otevřená prostě víc jako moderům nebo něco takového, jo. Bylo by to jako strašně super. Chtěl bych nějaký vetřelce opravdu, který bude podporovat fakt jako mody a vyloženě jako workshop, myslím, jako. Tak, tady jsme v nějakých lékařských ubikacích. Jo, takže úplně jinačí styl samozřejmě mapy. Každopádně druhý díl se dostal ještě, není to DLCčko, dočkal se tady přímo DLCčka, ale to bylo jako samostatná hra, ale něco ve stylu DLCčka a to je Primal Hunt, kde teda bylo to víc zaměřený na ten mulťák, ale tohle hrajeme to opravdu ten klasický AVP 2 mulťák. Jako fakt si valí, tyjo, fakt, ale on si tak valí, takhle fakt valil v tom prvním vetřelcovi, tak jako vtipně, jak to byla ta loutka, jestli si vzpomínáte, tak takhle opravdu jako valil, tyjo, už jde tady po mně. Jak zbabělý prchl, jo, myslím si, že ho nenajdem tady, ale to nikam nevede, jestli teda já vím. Tady je v rohu, jak ty tam skvady, haha, víte, ještě z něho vrstu, ten vetřelec velký, tyva, ty mě zabije. Jako výborný za ty vetřelce, jako teda fakt koukám, to je fakt super. Jo, jako z malýho, co tam jsem zahnal do kouta, tyjo, byl ze velký a to mě ještě dokáže zabít. Ach jo. No každopádně, já to asi nebudu zdržovat, jsem se těšit na nějaké vaše komentáře. Jako, co na to říká? Sorry, mě tady zase rozebral pěkně na půlku. Budu se těšit na nějaký vaše komentáře, jako jestli teda tu hru hrajete, hrávali jste nebo něco takového, nebo jestli si třeba nechcete opravdu zahrát to AVP 3, říkám, každou sobotu 20:30 hrajeme prostě s přáteli, stačí mi napsat. A já to myslím, že to tady ukončím tímhle zrozením nového vetřelce a někdy příště, zdar.